Oh yeah, Oggy už se chová trošku jako Naked Knight a Molt. Začínám točit videa o dicích. Proč ne? Zdravím všechny, moje jméno je Oggy a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme další Royálko jako vždycky. Koukám, jsem zapnul Royálko, lidi mi tady dali heal spell. Takže ho upgradeneme už na 6. To už je pěkný. To už je přeci jenom používatelný level, když to je ve hře pár dní. Vy to ale pochopitelně vidíte v době, kdy už ten heal spell mám asi na 10. Já nevím. Ale tohle video vyjde zase třeba 14 dní po tom, co to natočím, takže doufám, že ty věci, co tady v této hře teďka vidíte, jsou trošku aktuální. Oh shit, právě jste zjistili, že je tady Tombstone Offergame nějaká. Jo, ono to běží! Lidi, přehodnocujeme plán. Dneska... Dneska si zahrajeme Tombstone Car Challenge. Protože prostě proč ne? Tak to do mě pobavilo. Prvně si otevřeme Silver čestku, je tam Free čestku, je tam kolik je Elektor, další čestka, Archerky, proč ne? Ježiš, teď to bude zase komentář, jak kopíruju Fifka. Pane, já ne. Máme tu svůj lávadek, s tím, že... Tombstone Car Challenge spočívá v tom, že můžete tady, že jo, nazbírat nějaký Tombstony. Vyhraj Tombstony průběžně si nějakou Vantime Rewards and Complete Death Challenge und 6 wins. Takže musíme dát 6 winů, chápete. Join 10 gemů snad ještě mám. Máme si postavit deck s Tombstonem, já mám hroznou výhodu, protože mám ten svůj milovaný lava deck. Tak, deck je postavený, Tombstone Car Challenge může začít. Nevím, co bych tady dál prodlužoval, prokecával dál, začínáme první bitvou. Tak, Tombstone Car Challenge, jdeme proti nějakému Tintongovi, začátek vypadá docela v pohodě, protože máme aspoň ready Tombstone na lávu. Přeci jen, začnu Tombstonem, protože nikdy nevíte, co může někdo hrát. Přesně jak jsem říkal, máme tady Gianta. Nevím, jestli mám mít lávu na druhou stranu, ale zkusím to takhle proti tomu Giantovi. Aby ta láva případně tankovala něco, kdyby tam poslal třeba Vizarda nebo tak, tak... Tak, třeba princezna, ta je nebezpečná. Tak, o Gianta by se mohli postarat minioni, ještě že je tam ta láva, která tankuje toho Exíka. Tak, tady krásné šípy, dámy a pánové, který tady udělají velmi, velmi mnoho. Aha, pozor. Týpek má deck, kde má Executionera. Spoustu věcí, je to takový prazvláštní zebbej deck. To mě úplně nepotěšilo. Zkusíme balona, doufám, že Towerka chytne balona. Zaměří se na něj. Yes, yes! Má ho. Paráda. Balon by se mohl dostat na Towerku. Pokud něco nezapne, nebo tak paráda. A balon by mohl zabít tu princesku, kterou tak blbě položil. Yes! Yes! Tombstone blbě položený, to nevadí, já jsem si úplně radoval, že ta princeska chcípla. Jelikož jsem tak strašně oblíbený, tak zase přišel nějaký telefonát, takže tady se furt něco vyřizuje. Každopádně hru jsem vyhrál, mám pocit, že jste to tam viděli, nevím ještě jak to upravím, aby nevím. Pokračujeme prostě, první výhra je doma, tak jdem si pro další se svým lávadekem. Jsem opravdu hodně rád, že ten Tombstone je v mém lávadeku, protože s tím dekem už přece jenom nějak tak trošku umím, takže není zase takový problém. Položíme Tombstone. Lávu dozadu. A je to zase nějaký Tintong, tyhle, kde se tady berou. Už jsem myslel, že se zalek mýho úžasného deku. Oh, ježiš, ta bendita, tak to jsem selek, kam naběhne teda, fakt jsem selek. Jsem si jako říkal, kam hodlá jít. Už to vypadalo, že půjde na towerku, ale v pohodě. Láva na levé straně, nevím, jestli tam něco poslat. Zkusíme Mega Miniona. Minioni na pravý towerce ty tam dali docela pěknou damage. Kurňa.
Ten Mega Man, on si tam dal asi 5 nebo 6 hitů, já vůbec nevím. Ale OK, ten Mega Man mi vlastně zachránil úplně všechno. Jelikož vím, že jsi teďka vyplácal úplně všechno, zkusíme ještě poslat balona. Ten už ho myslím si, že nasede tak moc, že prohraju. To jak proběhla ta bandita pod tou towerkou. A proč se mi to zase seká? Ogiho internet, úžasný. Jako na streamech. To je paráda tohle. Každý chce mít Wi-Fi jako Ogíšek. Wow. Tak ten Tombstone byl hodně drsnej. Lávu dozadu a nevím, jestli mám jít po třech rovnou. Nepůjdu po třech, přece jenom je to nebezpečný. Půjdu takhle na pravou towerku a nemám vůbec nic na jeho lumber, Jacka. Vůbec. Na jeho dřevorubce. Co já očekám, že ještě minera pošle? Nepošlal minera. A pošlu teda balóna za lávu a připravím si prosím pěkně. Tady ještě pošle Mega Miniona, určitě pošle. Poslal! Šikovnej. No tak ten Tombstone byl taky dobrý. Tak týpek je totálně bez Eliku. Další towerka by měla jít dolů. Nevím, jestli on mě ještě hodlá sundat towerku, každopádně jdu po třech. Skvělej elektrovizár, ten tam taky dost pomohl. Myslím si, že tohle vypadá na free crown výhru. Tady už se snad nemůže ani nic pokazit, dámy a páni. Ještě jsem hodím lightning, protože očekávám, že něco ještě položí. Nepoložil, to nevadí. Mě bohužel zničil jednu towerku, takže jsem mu ještě trošku napomohl do crown čistky, ale to je takový... To je detail prostě. Takže druhá výhra, jede to v pohodě. Což myslím si, že teďka znamená, že jsme na prvním bodíku, kdy dostaneme nějaký ty tombstony. Je to asi 5 tombstonů nebo 10? Asi 5. 5 tombstonů, že jo? 5 tombstonů, to je hezký. Aspoň, ale hodí se to do toho lava deku. Ne, že ne. Každý chce mít o jeden level vyšší skeletony v tombstonu. Takže asi tak, no. Tak, konečně někdo, kdo nemá nějaký tinjongový jméno. Začneme asi tombstonem, to je nějak tak jako nejlepší, když někdo potom má třeba Elite Barbarian nebo Greater deck. Tak, Tombstone na Tombstone, pošlu lávu dozadu, doufám, že nemá lávadek, protože proti lávadekům, ne, že neumím hrát, ale hraje se proti tomu fakt strašně špatně. Jo, tohle je lávadek, dámy a páni, tohle je téměř jasný lávadek. Inferno dráček, ten mě nepotěšil, ale to Tombstone dobře tankuje, oh shit. Přežij, pojď. Inferno Dragon dole a teďka ještě normální dragon půjde dolů. Ten Mega Minion mi to tady dneska dost zachraňuje, to i při ty minulý bitvě mi dost pomohl. No, docela se z toho vysekal, týpek. Asi pošle lávu, že jo? To jsem teda čekal, že pošle. Tak tohle bylo v pohodě. Mám pocit, že za celý ten jeho push jsem jenom ten jeho baby dragon dostal na towerku, to je myslím si, že všechno. Tady bylo pochopitelný, tady bylo jasný, že hraje lávadek, to mě teda nepotěšilo. Ale tak, pošlu teda balona dozadu. Za tu lávu. Připravím si lightning. A šípy. Jo, musím mít připravený šípy. Šípy! No ne, páni, on má tu jeho minion hordu úžasnou. Tak, teď jsem ready, teď ti tam pošli. Pošli tam, buď kámoš. Buď dobrá kámojda. Tak tohle to vypadá docela jakože dobrý, o tu lávu jeho jsem se postaral. Jeho towerka jde dolů. Pošleme skeleton army takhle na druhou stranu, když vidím, že druhá towerka se zaměřila na balón. A týpek už to vzdal. Týpkovi došlo, že tady s tím už asi nic neudělá. Takže teda good game. Díky, že jsi mě nechal, pane neznámý, pane Xan. Rozhodně mi to ušetřilo hodně času. Takže paráda. Točím nějakou čtvrt hodinu, zase nevím, jak vám to ostříhám, ale třetí výhra, takže už jsme v půlce. Bylo by docela hezký dát 6-0, bylo by to takový jakože příjemný. Crown čestku jsme naplnili, otevřeme to až na konci i společně s tou čestkou z Tombstone Card Challenge. Takže tady zase strkám do všeho. Tak. Překvapivě další tinťong. Ono jich dneska bylo málo, koukám. To je čtvrtý. Ty vole. To je čtvrtý soupeř. A je to vlastně třetí ze čtyř, který je nějaký tinťong zase, takže... Docela naštvaný. Já
archerky jsou strašně nebezpečný, když jdou takhle, protože člověk před ně fakt může hodit cokoliv. Od golema až po Hogridera, takže to jsem udělal dobře s tou lávou, protože ta bude tankovat jako tady. Ta mě tady zase všechno zachrání. Ups, jaký ups, že pošleš šípy ty hajzle nebo zepneš, dobrý. I minion utek. Tak lidi, já jsem si vybudoval parádní push. Týpek hraje taky lávadek, to je jasný. Nebudem čekat na elixír, na šípy. A jdeme rovnou balo. Uvidíme. Trošku se mu usmějeme. No, tohle to vypadá na Tower Down, dámy a páni. Jdeme skeleton armu na druhou stranu. Použil šípy! Což znamená jediné. A to, že jdeme na druhou stranu. Megamidon tam toho asi moc neudělá, bohužel. Takže dvě towerky plus Megamidon se snažili zbavit se týhle z té army a já jdu rovnou po třech. Je dost možný, že tady týpek mi sundá jednu towerku, ale... Tyjo, ten je naštvaný chudáček. Moje wifina. Ne, dobrý. To by bylo hodně špatný, já jsem mu tady teďka směl, že vyhrávám a on by mě tam nakonec sundal. To už, lidi, víte, tomuhle se říká zoufalství, když položíte tombstone úplně na kraj mapy. OK. Tak, týpek se rozhodl, že jede svoje, já se mu na to vyprdnu, protože já jdu rovnou na free crown, rozumíte? Já mu klidně tu jednu towerku obětuju, ať si ji užije. Šípneme mu to tady, vůbec nevím co. Co bych mu tady ještě jako takhle mohl udělat, každopádně... Ani ten jeho balon se mi nedostane k towerce. Good game. Týpek je určitě hodně naštvaný, ještě mi chtěl poslat určitě hodně naštvaných smajlíků, ale bohužel myslím si, že limit předělal. Jo a teď se... Dobrý, tak jo. Moje wifina zase úplně úžasné, já nevím, co bych tady teďka nějak tak jakože s ní mohl udělat, jako jo, to je úplně extrémně špatný. Každopádně čtvrtá výhra, žádná prohra, doufám, že kvůli wifině tady něco neprohraju ještě. Dalších 10, nebo 10 tombstoneů. To mě ta čtvrtá výhra tak překvapilo, jo, až mi z toho začínám brečet. Tak. Bulím jak malý děcko. Jdem na pátou výhru. Jdem si pro ní. Já se Aziat nějakej, já už nevím, dámy a pánové, já už nevím, co dělám špatně. Doufám, že nemá Dart Goblina nebo něco, protože tombstone jsem teďka dost vystrčil. I mušketa vlastně mi asi mohla zničit ten tombstone. Překvapilo mě. Hodně mě překvapilo, že ještě jsem neviděl žádný Royal Giant deck. Ty se hrajou dost takhle. Nevím teda s kombinací s tombstonem. Kombinaci s tombstonem, to nevím, jestli se hrajou úplně lávo. Tyhle z ty decky. Parádní, jestli mi to zepne nebo logne nebo něco, tak mu to nepomůže, protože mám stejně ještě skeleton army nachystanou. Tak, týpka tady dost oblafneme, zkusím udělat tohle z toho. Myslím si, že dvě strany by úplně ušéfovat nemusel. Jestli nemá nějakou skeleton army, teda minion army, minion hordu jsem myslel, tak si myslím, že s tím nic neudělá. Balon na towerce, balon druhá rána. To byl hodně dobrý nápad, dát toho balona na druhou stranu, protože jak vidíte, tak jeho towerka šla skoro dolů. Takže zatím to vypadá docela dobře. A uvidíme, jak to půjde dál. Uvidíme, jak to půjde dál. Zase vystrčím tombstone, takhle drze. A počkáme, na jakou stranu hodí exíka. Protože na tu stranu pošlu lávu. Aha. Jo. Exík docela slušně zaměstnaný. Ale ne, to je konec, dámy a páni. Co on tam ještě? Wow, nevím, jestli měl zep tady týpek, protože si myslím, že ten tombstone mi tam nezepoval. Lidi, nikdy nehrajte Elite Barboš Karboš deky, pokud v logu. V deku nemáte log nebo zep. Takhle to dopadá. Kámo, mě jebne. Na tuto úžasnou Noki už přišel další hovor. Já nevím, ale výhra je tady další. Dneska jsem nějaký oblíbený, fakt. Takže pátá výhra, dámy a pánové, poslední výhra nás dělí od plného počtu. Doufám, že se zase nic nepokazí. Lávadek je téměř neporazitelný, takže uvidím. Ne, prostě ne, další šikmovokáč.
já už to ani nemusím komentovat. Tak, začátek je nejblbější, jaký mohl být. Zkusíme agresivního balóna, připravím šípy, pokavat něco, nějakou army nebo hordu, minion. Tak, balón na towerce, dost by mě potěšilo, kdyby si dal ještě jednu ránu teďka. On si ji tam dal! Well played, thanks. Thanks. Ta mušketa, tam by se ty skeletoni dostat mohli hned. Víte, jak jsem mluvil o tom, že tady ještě nebyla žádná Royal Giant decka? Tady máte. Tohle jsem naštěstí pošefil, byla to jediná věc, kterou jsem mohl tu chvíli udělat, ale týpek na mě už vytáhl kolektor. Takže to máme Kolixír Elector Royal Giant deck. To vůbec není dobrý. To je hodně špatný, dámy a pánové. Tak. Začnu lávou ze zádu. Tu jsem vlastně ještě ani neukázal. Týpek už jede zase mušketu. Týpek to docela rychle přesajklil, jak na to tak koukám. Knighta. Royal Gianta a Mega Miniona. Už úplně vidím tady, jak to tady posílá ty hovadiny jeho. Nevím, jestli má zep. Myslím si, že nezepoval, že jo? Sakra lidi, proč v deku nemáte zep? Tady ten má aspoň lok teda v deku, jo, ale taky si na ně mohl našetřit elixír trošku, jako, jak na to tak koukám. Tak tohle bylo dobrý. To jsem mu zastavil ten push docela luxusně. Mezi tím týpek přesejklí určitě znova. Buď položí elektor, kolik siros. Já už nevím, jak tomu říkám. Teďka až je mušketu, že jo. Já mu jí tam lightningnu, protože... A bomba od balóna, už to dozabije. Tak, nevím, jestli mám defendit, ale vidím, že si staví kolektor týpek, takže... Jelikož vidím minutu do konce, tak si mu vyprdnu na levou towerku, protože vím, že tam půjde Royal Gianta a půjdu si hezky svoje tady na druhou. Protože si myslím, že... Já tam, dobře, dám tam ty miniony, možná, že ho zastavěj. Lidi, oni ho zastavěj. Toho přinutí ještě udělat něco s tou towerkou, tu jsem... To je dobře, to je velmi, velmi dobře. Yes! Krásný lightning, vzal jsem všechno, co jsem chtěl. Good game. Strašně rád vyhlašuju good game takhle dopředu. OK, tak ten lock byl dobrý. Yes, on mi nesundá ani tu towerku, asi. To jsem nechtěl, já jsem chtěl, aby mi nesundal. Oh yes. Good game! Lidi, tohle tady nebylo hodně, hodně dlouho v našem videu, protože v dnešním videu jsem dal, já vám to ještě ukážu, abyste neříkali, že podvádím, nebo něco takového. Lidičky, podívejte se sami, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest výher po sobě s tímhle s tím neporazitelným lávadekem, takže pokud jste noobové jako já a nechcete hrát Royal Giant decky, tak si zahrajte tady ten lávadek, protože ten opravdu, opravdu funguje, jak jste mohli teďka vidět. Jsem fakt rád, že se to takhle povedlo parádně na video, že jsem neprohrál ani jednou, je to pro mě, jsem na sebe pyšnej prostě. Sebereme si 15 tombstoneů, otevřeme si čestku, kde je 600 goldů a 25 ubohých kartiček. Padl tam Epic Prince, to je docela pozitivní, otevřeme si tady ještě tu crown čestku, jak jsem slíbil. Možná Epic, ano, jeden bowler, to je hezký. Nějaký novinky tady to radši otvírat ani nebudu, akorát abyste se dozvěděli, že zase točím pozdě. Jsem po 4000 pohárkama, já vím. Já vám teda prozradím, kdy tohle video točím to ještě točím to po sezóně. Hrál jsem asi 3 bitvy, jednu jsem vyhrál, jednu jsem prohrál a další jsem prohrál. Takže jsem nějak takhle, nějak nepatrně spadnul. Jinak pochopitelně to zase doženu, za chvilinku jsem zase Challenger 2, to se ani nestihnete divit, prostě jsem tam hned. Doufám, že tuhle sezonu naskočím i do Challenger 3, to už by mě docela potěšilo po takové době. Já vám tady děkuji, že jste dokoukali tohle video až do konce, pokud se vám líbilo, nezapomeňte ho ohodnotit lajkem. Pokud se vám tohle video líbilo, tak můžete napsat třeba i komentář. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte přihlásit odběr. Já se na vás teda těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a zdarec!